Ahojky, dámy a pánové, vítám vás u svého nového seriálu, ve kterém vlastně já vám prvně řeknu, o co vůbec jde, jo. Jde o to, že jsem prostě nejlepší a že nějak se snažím jakoby životem neproplouvat, ale vystoupávat nahoru, plout jakoby na povrch, jo. A chci toho hodně dokázat, jo. Jenže k tomu, abych to dokázal, tak musím to nějak rozkouskovat a jít postupně, jo. Je to dlouhá cesta za cílem. A právě tu cestu chci probírat s váma. Takže různé malinké kroky, které chci udělat ve svém životě, tak je budete vlastně dělat se mnou a poučíte se od toho nejlepšího, jo. To je hlavně jakoby idea. Každopádně nazval jsem to fáze, protože jak jinak to nazvat? Fúze? Fúze. Fakt. Ne, už jsem to dlouho vymýšlel, zůstaneme u fáze, jmenuje se to fáze, jo, u fáze, jo, protože to máme několik fází. Nazval bych to asi tak, že fází minus dva bylo jakoby zhubnout, protože seriózně, jsem celkem, jakoby považuji se za hubeného, jo, což je super. No, je to také, to si řekneme někdy jiný, má to tolik nevýhod, dámy a pánové, to by se jeden z toho posral, pokakal, pardon. Každopádně, fází jakoby další bylo začít vydělávat finance, jo, což sice dělám, dámy a pánové, ale je to tak strašně časově náročné, člověk pak nemá čas na nic jiného a taky jak furt jakoby já pracuji jakoby u notebooku, jo, a teď tam furt jedu a koupil jsem si nový notebook, dámy a pánové, jo. A hodně lidí mi psalo jakoby na Facebooku, no, kup si stolní a tak, jo. Ale já si nemyslím, že je to ideální, jo, protože když tam u toho sedíte tak dlouho, tak potřebujete občas měnit prostředí a potřebujete si k tomu lehnout, potřebujete si sednout do jiné místnosti atd. Takže a navíc zas tak extra velký výkon nepotřebuju, jo. O výkonu si povíme taky příště. Každopádně, kde jsem to skončil, jo, ty fáze začít vydělávat, tak nemám na nic moc čas. Každopádně z toho, jak vydělávám, jo, což není nějak extra tyž moc, ale to je jedno, to je zazná někdy jindy, co vůbec bude dneska. No každopádně, nakoupil jsem si nějaké věci, jakoby, a řekl jsem si, že si tady v této místnosti, v mém dětském pokoji, který mám napůl s mým 28-letým bratrem, super, že? Takže si tady udělám jakoby kancelář, jo. Jak tady mám stůl, to vám za chvilku ukážu prostředí, nebo vám ho ukážu hned teď, jo. Já tady mám totiž stůl, jo. A tady, jo. Kde je strašně hodně věcí a je tam bordel. A já to chci vzít, jo. Tady toto chci celé dát pryč, jo. To půjde do pryč, uklidí to. Potom ho otočit, bo tam je džuzna z této strany. A pak si tam dát novou židli, kterou jsem si koupil. Která bude, doufám, pohodlná. A plus nějaké další věci, jo. Chci si koupit aj nový monitor, jo. Ať mám jakoby notebook a monitor. A chci dělat streamaž, dámy a pánové, pro vás, jo. A chci, jakoby na jednom tom notebooku, displáži, bude jakoby... tam budu psát s váma, na druhém bude obraz a bude to super, jo. A jisto já na mikrážoň jsem si koupil, jo. A i různé také ty filtříky, to vám ukážu taky. To bude fáze číslo jedna, jo. Protože fáze číslo jedna bude jakoby udělání si tady kanceláře. Tak toto je nultý díl, jo. To je jenom takové probrání, jo. No. Potom, jo, ono je to totiž takové těžké na vysvětlení, jo, ale jsem to přeci jenom já, takže to nějak zvládám. Každopádně, ty věci, co jsem si koupil, to už leží v obýváku v takých 2 GB krabicích, asi já nevím, od začátku ledna a furt jsem se k tomu nedostal, jo. Představte si, že si koupíte kupu věcí a nemáte na to vůbec čas, jo, takže aspoň tady vidíte, že ten čas fakt nemám, jo. A jsem rád, že vůbec mám teď tady čas na toto videjko, ale to už se brzo hodně změní, jo. Už to říkám dlouho, nemyslím teď videjka, ale celkově způsob mojeho pracování. Už jsem udělal nějaké kroky k vítězství. No každopádně, jo, to samé notebook. Jsem si koupil notebook a stejně jsem ještě 2 měsíce používal PC. Jo, než jsem se tam dostal, než jsem tam všechno skopíroval a všechno, než jsem tam vymigroval, jo. Takže... teprve až teď poslední asi půl týden ho používám a jsem tak spokojený, dámy a pánové, že jsem to neudělal dřív, jo. Každopádně, až tu budu mít dělat ten konzol, to bude úplně úžasné, jo. Každopádně, největší můj krok teď takový je ten, že se chci odstěhovat, jo, protože seriózně, dámy a pánové, je mi 22, za chvilku je mi 23 a jak to nazvat, můj bratr je mi skvělou motivací, jo, jelikož je mu 28
a přijde mi, že nedělá vůbec nic, jo. Ten se radši ožere a přijde domů a jde si hrát hry nebo něco a tak každý den dokola agáš, jo, pořád všiš. A to je mi strašně velkou motivací, protože nechci dopadnout jako on, jo. Jak říkám, za chvilku je mi 23 a chci zmiznout, jo. Odstěhování jsem naplánoval pro sebe na červenec, a to z jednoho duchého důvodu, protože můj bratr jednou provodil, že se odstěhuje v červnu, což, nebo zdá se mi, že to říkal, nevím, nebo někdo mi to říkal, no nevím, každopádně jsem si říkal, jo, v červnu, dobré, tak já se odstěhuji hned měsíc po něm, jelikož je starší, tak ani mu není trapně, že jdu dřív než on, jo, takže to je jenom takový důvod, proč zrovna v červenci, počkat, já v červenci. No a každopádně další důvod je taky, že musím našetřit nějaké finance, jo, protože vemte si, kolik stojí pračka dneska, jo. A já nemůžu mít pračku, která nejde ovládat přes tablet, jo, přes síť, jo, to nejde, jak bych pral vůbec, jo. A další věci. Nehledě na to, že se nemůžu odstěhovat do doby, než budu mít nějaké věci nakoupené, které si můžu vzít odsud a které mi evidentně chybí, jo. Třeba neměl jsem svůj počítač, svůj notebook, vůbec nic. A když se odstěhoval, jak bych asi pracoval? No nijak, takže prvně to musím koupit a potom můžu. To samé třeba z kolo, jo, jakoby to, na kterém se jezdí. Já zbožňuji jezdění na kole, ale moje se mi zničilo minulý rok. Za chvilku bude jaro a si budu muset půjčovat kolo od mého otce, a když bych šel pryč, tak nic, jo, já potřebuji nějaké uvolnění. A takových věcí je kupa, jo. Takových věcí je strašně hodně, jo. No, každopádně, já už to tu prostě nemůžu vydržet, dámy a pánové, jo. Mi přijde, že se na mě pořád někdo dívá, jo. Já třeba z někde projdu a já vidím dobře periferně a sedím někde jinde a někdo na mě se podívá. A tak se na mě, a mě to prostě, mě tu začíná už hrabat ze všeho, dámy a pánové, to se nedá vystat, taká ponorková nemoc, jo. Normálně já mám ty lulu potíže, jo, já jsem byl v nemocnici zase a mi tam dělali něco a jestli chcete, tak já vám o tom natočím jiné videjko, jo, protože to dopadlo špatně, ale já si myslím momentálně, že ty lulu potíže mám ze stresu, jo. A stres, já prostě vstánu. A první věc prostě úplně, že mě začne trošku bolet hlava, normálně se mi klepou ruce z nervů, protože to fakt, to nejde, jo, tady kdo to. Já už teď potřebuji své soukromí, tu nemám vůbec žádné, jo. Si to někde někoho pozvu a všichni se z toho můžou, nevím co, jo. Já mám rád prostě, nebo nemám rád, nenávidím, když někdo šáhá na moje věci. No tak samozřejmě, že když je tu tolik lidí, tak někdo šáhá na moje věci. Mám furt strach o všechno. Že mi někdo něco posere nebo tak, ne? A navíc ještě, dámy a pánové, to je taky popud, proč to vůbec točím a proč už konečně. Já mám dneska tolik práce a vůbec nestíhám, jo? Protože mi tam dali nějaké termíny, které nemůžu stihnout, jo? No už tak jsem dva dny po a prakticky nic nemám, jo? Protože to je fakt strašně hodně. A jak si den má pro mě taky 24 hodin. Každopádně, babka je v obýváku na několik dní. Jo, protože já nevím, co je, asi má kašlíček nebo rýmečku nebo něco, tak ji tu mamka vzala. A už tak je nás tu málo totiž, jo, takže 5 lidí tady v takém malinkém bytu. A ještě, když já tu teď budu mít ten kanclíček, jo, a všechno, tak já už jsem tu byl posledních pár dní a všiml jsem si, ono je to, my tu máme rozdělené tak s bratrem, jo, asi posledních 10 roku. On je celou dobu tady v pokoji a já jsem celý den v obýváku a chodím tady prakticky jenom spát, jo. Vím, že teď, když mám ten notebook, tak jsem si tu pár dní jakoby v noci lehal, nebo dva dny, a druhý den tu byl chvilku tež, a pak stál a začal se stěhovat do obýváku. Jo. Což je super, protože tu budu mít své soukromí, jo, ale prvně se musím teda přestěhovat tady. No, a jak to teď bude dělat, když tam je babka, to nepůjde, takže tu budu muset být s ním a to budou moje nervy, no. Každopádně, ještě jsem si vzpomněl, on má za chvilku narozeniny, a jsem uvažoval, že bych mu koupil sadu hrnců do nového bytu, chápete, aby ho to nějak popudilo, ne? A ještě, jak tady furt budu, on nebude mít teď žádné soukromí, konečně ať si uvědomí, kolik mu je a že tu nemoc udělat. Mé nervy. No každopádně, dámy a pánové, už se začínám tady trošku sekat a já jsem věděl, proč si mám napsat poznámky. Momentíček. Tak, co tu máme? Probral jsem všechno. Ano, to jsem probral.
Jo, a taky mám pocit, že všichni řeší samé blbosti, jo. Třeba se nevím, ten pocit, když něco děláte, nestíháte, jste úplně v časovém presu a všechno, a někdo se vás zeptá, jestli zítra večer můžete vynést koš. Zítra večer, tak proč se nezeptají zítra večer, jo. Nebo si dělám kávu každý den pořád dokola, a někdo se mě zeptá, si děláš kávu? A co tu máme dál, no, že se ke mně chovají jako k dítěti. Jako chápu, jo, je mi 23, ale bydlím u rodičů, no 23 mi je za chvilku, ale je mi 22 a bydlím u rodičů, tak dobré, ale teď už trošičku mám věk. Žádný soukromí. Ano. Jo. Mimochodem chtěl bych poděkovat třem mým kamarádkám, které mě furt tak jakoby radí s tím stěhováním a všechno. Jo, protože ono je to pro mě celkem složité, jo, se odstěhovat, protože přece mu tu žiju celý den a jsem takový pohodlný a všechno, ale ty tři holky, ony mi vždycky říkají, jak je to všechno super. Třeba se jedna moje kamarádka, Evelyn, ta mi asi pomáhá nejvíc, mi třeba napsala po půlnoci, jakoby na internáš, co tu ještě děláš, a říkám, no to bych tu dělal normálně, tu jsem ona, mi napsala, no a neseřve ti ráno, mamka, že jsi šel spát tak pozdě, a furt si tak ze mě dělá srandu, dělá různé narážky a tak, a to si myslím, že je super, jo, protože to člověka nabudí, takže jí bych chtěl strašně hodně poděkovat, a potom mojí kamarádce Míši, jo, která je úplně super, a Klárce, která mi vždycky, já mám na nějakou otázku ohledně stěhování, tak se jich zeptám a hned mi všechno poradí, já to na chvilku stopnu, protože momentík, ono se to totiž přeruší samo, jo, to je formatované na FAT32, zdá se mi, a tam se nemůže udělat větší soubor jak 4 GB, jo, takže moment. A jsem zpět, dámy a pánové. Jo, takže těmto slečnám bych chtěl strašně hodně poděkovat, že mě jakoby tak pobouzejí. Co tu máme dále? Jo, potom jsem si řekl, že prostě potřebuji nějaký ten pevný životní stavební kámen, jo. Což je i důvodem, proč jsem tak nějak přestal točit videjka. Vím, že o tom mluvím furt dokola a furt se nějakoby nějak nic neděje, ale vemte si, že kdybych nepracoval a točil pořád videjka dokola a dokola a dokola, jo, tak bych třeba byl, no nevím, dejme tomu, nějak úspěšný, něco měl bych z toho nějaké finance, nějaké sponzory, třeba nevím, jak to dneska chodí, jo. Ale zaprvé nechci točit videjka pro peníze, což si myslím, že je velká věc. Něco jiného samozřejmě bude, když mám v plánu točit kurzy na programování, tak to bude asi za nějaký subskriptáž, jo. Protože přeci jenom, když se tím budete řídit, tak vyděláte dost peněz a tak dále. Ale nebo taky, to ještě ve fázi příprav všechno samozřejmě, že jo. Taky tam můžu dát kuponek, že to budete mít zdarma, nevím. Jo. Každopádně nechci točit videjka pro peníze, protože věřím, že to je zábavou a ne biznisem, takhle bych to nazval. No a ten pevný stavební kámen, to máte třeba s tím hubnutím. Jo? Mě celý život trápilo, že jsem tlustý a už jsem do toho hubnutí dal tolik enráže, že jsem si řekl, musím to dotáhnout do konce. Tak jsem začal makat, omezil jsem jídlo a všechno a mám nějaký výsledek. Jo? Jak se teď tady dívám, tak to nejde vidět a ten aparát mě dělá tlustším, jo. Ale já jsem fakt zhubil už nějak 32 nebo 34 kg a když jsem dával na faceboček fotešku, tak já takhle fakt vypadám, jo. To je neuvěřitelné, když se viděl před rokem, tak tomu naprosto nevěřím, jo. No to si myslím, že patří k tomu pevnému stavebnímu kamenu, protože když mě to trápilo, tak jsem to potřeboval spravit, jo. Potřebuji nějaký ten základ. A další věci, kterou mě trápí, jsou finance. A potřebuji mít nějaký velký pasivní příjem, který je už hodně na cestě. A jakmile ho budu mít, tak nebudu muset řešit finance a to je pro mě to nejpevnější, co potřebuji, jo. A to je to, čeho se snažím dosáhnout. A od toho se můžu odrazit a dělat si věci, které dělám rád, jo. Protože teď moc nedělám věci, které mám rád. Já totiž zbožňuju dělaním webových stránek a všechno, jo, to je prostě moje, ale nezbožňuju, když to dělám pro někoho jiného, jo, protože začnu přemýšlet o tom, že vlastně ten člověk na tom tak vydělá a já to udělám a jedu znovu a znovu a znovu. Není to mým aktivem a pro něho to je šíleným aktivem, jo, to je pro mě nepřípustné, jelikož jsem kreativní, velice inteligentní jedinec, jo. No každopádně, co tu máme dále, dámy a pánové? Dále, tu mám jenom poznámku, že když se zvládnou odstěhovat ostatní, tak proč ne já, jo? Já sice nějak
To je další věc. Já sice vydělávám, nemám tak výplat, jak bych si představoval, ale i tak je větší než jakoby od ostatních lidí a ti ostatní se odstěhovali v pohodě a žijou si v pohodě, jo. Akorát já mám vyšší životní standard, jo. Já jenom za jídlo dám měsíčně, jenom za sebe nějak zase mi 10 tisíc, což si myslím, že je celkem dost. Jo, jak jsem si tak psal s lidma, tak někteří mají 6 tisíc jakoby na měsíc pro 3 lidi, jo. Já nevím, no. Je to takové komplementrní, no, jo, je to takové hasterbované, no, každopádně takhle, no. A taky mám strach, že se vlastně odstěhu, mimochodem, já bych to zvládnul uživit, jakoby byt, jo, finančně to v pořádku. Horší ale je to teda přestěhovat všechno, což tež není nějak extra složité, ale potom to zařídit, jo, ten byt. To bude trošku horší, to za prvé. A za druhé mám strach, že jak jsem tak na nervy z té práce a všechno. Já jsem myslel včera nebo předevčírem, že mám normálně syndrom vyhoření, jo, protože to bylo šílené. Jo, to bylo takové to, jak sedíte půl hodiny a jenom se díváte do stěny a říkáte si, kam váš život spěje vůbec. Jo. A vůbec jsem neměl energii na nic. No každopádně mám strach, že se přestěhu. Jo, teď mám nějaký pravidelný příjem a pak mi z toho hrabne už a najednou přestanu pracovat a co potom, že jo? Už to mám rozjeté a je to vlak, který nejde zastavit, jak by řekla Bartošová, jo? Potom, no, ano, další věcí je postupné nakupování věcí, to už jsem říkal, že si musím všechno koupit, než se odstěhu. Teď mám v plánu toto, jak jsem říkal, uklidit si stůl, jo, dát si tu věci, vybalit to bude jakoby v dalším dílu fáze. To udělám asi rozkouskovaně, že třeba první řeknu, že uklidím stůl, pak uvidíte záběr, kde je to uklizeno a pak si vybalíme ty krabice a podíváte zase, co všechno jsem si koupil, řeknu vám i o mém novém notebooku. No kde to teda taková moje kancelář, takový koutek, kde budu jakoby dělat nebo budu smolit webové stránky a taky tam budu mít ten mikráč hodně a všechno, takže to už vždycky přijdem jakoby na studio a to budu dělat tak, že vlastně ten stůl je tady u okna a vždycky, když budu chtít točit videjko nějaké větší, jo, to bude na novém channelu, tam budou inteligentní, není problém, jo, nima probléma, všechno bude, jo, už všechno bude, už říkám 3 roky. No každopádně ten stůl vždycky přesunul tamhle kvůli světla, dámy a pánové, víte, protože tam je okno a kdybych to točil takhle, protože já budu vlastně sedět zády k oknu, tak vy uvidíte velký krásný zářící flek, já bych vlastně vypadal jako Bůh, jo, a já se nechci ponižovat, protože jsem něco více než Bůh. Každopádně, když to dám tam, tak mě uvidíte tak krásně osvíceného z mojí hezčí strany, jo, protože tady mám, vlastně světlo půjde takhle, ale jak mám znamínko a mě prostě vadí, jo, vadí mi to, vypadá jak malého vínku, sakra. Potom tu mám rozepsané ty fáze. Takže fáze minus jedna by byla jakoby zhubnout a začít nějak pracovat a něco začít dělat, jo. Potom ta kancelář, lomeno studio, potom uklidit. Dámy a pánové, já chci uklidit celý pokoj, jo, protože je tu bordel, chci vyklidit poličky a všechno. A chci si, to je další věc, čekám na výplatu a chci si koupit takové ty stěhovací krabice, jak jsou. A pomalinku si do nich dávat všechny věci, které mám různě po bytě, jo, nebo jinak. Prvně věci si vám všechny, které mám po bytě. A dám si je tady, jo, někde na nějaké místo a pak si koupím ty krabice a začnu je tam ukládat postupně, jo. Čas pod postelí mám nějaké věci, tak si to zbalím, všechno si tak zbalím, ať to všechno potom není naraz, jo. Takhle si to rozprostřu do několika měsíců a nebudu se muset potom stresovat, že jsem na něco zapomněl, nebo že to všechno hr, jo, takže si to tak připravím, bude to tu sice vypadat jak ve skladu, ale to nevadí. Takže mi připomíná, že jsem si chtěl koupit novou postel a pak jsem si říkal, jakou to má cenu na ty 2 měsíce, jo. Ono to totiž vrže, když si to někoho pozvu. No. Ano, všechny věci přestěhovat tady, proto jsem říkal. Ano, no nekoupit stěhovací krabice, já jsem to snad četl jakoby rychločtením, já nevím. Ano, a potom mám v plánu si začít hledat nějaký ten byt, jo. Což bude zábava a celkem se na to těším, jo. Chci nějaký 3+1, chci já mít místnost, kde bude sklad, potom místnost, kde bude pracovna, místnost, kde bude tělocvičná, potom tam chci mít místnost s výřivkou, potom tam bude společenská komunitní místnost, alias obývák, jo. Potom tam chci mít ložnici, potom tam chci mít dětský pokoj, kde budu spát, protože je z nostalgie. Ano. Ano, dál už tam mám jenom napsané, že nesmím ty věci odkládat, protože čas plyne, máme omezený časový, jakoby,
máme životnost nějakou, jo, datum spotřeby. A ten jde, to jde strašně rychle, jo. Si pamatuju ještě, jak jsem lítal, jo. Jak jsem ještě lítal ze stromu na strom, jo. A teď už ani... Počka, to bylo... To bylo v palním všemíru. No každopádně, jo. Jak říkám, jsem už starý. To zní blbě. Jsem... mladý. A... už je prostě čas, abych vyletěl z hnízda, jo. Musím mít prostě, to bude úplně ničem jiném, já se na to fakt nemůžu dočkat, jo. Věřím, že se zbavím hodně stresu a tak a bude to super. A je mi ctí, dámy a pánové, že u toho můžete být se mnou, jo. Což mi připomíná, že jakmile tu budu mít, jakoby, kancelář, jo. Tak já tam mám připravený ten stojánek na mikráč, hodně a všechno. A mám v plánu potom, já si to nějak rozprostřu a doufám, že už budu točit pravidelně videjka, jo. Chci i herní videjka a všechno. A já říkám, že už to říkám fakt strašně hodně dlouho, ale prosím věřte, že je to dlouhý proces a ten stavební kámen je pro mě, jak by řekl Angličan kručál, jo. Je to pro mě kručál, je to takový ten podstatný bod, který musím splnit. A jak říkám, jo, sere se to pomalu, jo, ale pomalu, ale jistě a radši pomalu a ať je to jakoby pořádně, než abych to udělal narychlo všechno a pak by se to zbořilo, jo, musí to být pevné. No každopádně, dámy a pánové, tak to je všechno k novému seriálu, těším se na další díl, který bude asi za chvilku, no, když tam je ta babka, já tu potřebuji pracovat, no. Takže to asi uklidím za chvilku, no. Jdem nám rendrežovat a musím dobít bakterie, no. No, každopádně mi napište do komentáříku, jak se vám líbí, jakoby, tato idea, jo. Co říkáte na tento druh videí? A když tak mi napište něco, třeba se jak probíhalo vaše stěhování, jestli jste se už odstěhovali, na co si mám dát pozor a všechno, jo. Já si všechno strašně hodně vážím vašich komentářů, jo. No každopádně, nejsou mi prostě někde, jo. Mě to fakt zajímá, já čtu všechno, jo. A občas tam i palec třeba, jo. No každopádně to by bylo teda všechno, já se na vás budu těšit u svého dalšího videjka a do té doby se mějte hezky, tak se mějte hezky, ahoj, ahoj, ahoj.